Bing bang. Pověřoval různými pracemi a úkoly. Dnes ti chci zadat nejtěžší a nejdůležitější z úkolů. Mám v úmyslu přivolat do našeho světa boha Asmodea. Tímto jsem se zabýval již před věky, ale vše bylo zmařeno. Jedině Asmodeus mně může pomoci ke spasení světa. Na to, abych ho mohl přivolat, potřebuji 3 magické kameny Eterony. Byly mě před časem ukradeny a uschovány v údolí Ruthaniol. Doufám, že jsi natolik silný, abys mi mohl kameny přinést. Běž, najdi Eterony a přines mi je. Ale jak je mám najít? Nevím, kde se nachází. Musíš hledat všechny stopy. Nyní běž a najdi je. Budu se snažit.
Neznám ji. Tak ji najdi, ale pospěš, život je krátký. Vyslov. Otevři se. Ty neznáš pravdu. Co chceš, obrátku? Vtrhl jsi sem bez zaklepání. Ah! Ah!
Kdo jsi? Ani jsi mi nepověděl své jméno. Jsem Mot. Mne nazývají Mandragora. Jsem vědma. A nyní mi pověz, co ode mne chceš. Jak starý je ten havran? Pamatuje mnoho věků. Je starý 90 zim. Zajímalo by mě, co povaříš v tom kotli. To je odvar z kůry smrků, žlutých hub, stébel mirklíků, netopířích kůstiček a semének šipovníků. Je to rákova oblíbená pochoutka. Už nic nepotřebuji. S Bohem. S Bohem, panáčku. Toto jsou kasárny královského vojska. Co tu pohledáváš? Nic. Jsem tu omylem. Dobrý den, pane. Budete mít nějaké přání? Chtěl bych něco koupit. Co byste si přál? Chtěl bych nějakou pochodeň. Pochodeň bude za jeden měďák. Beru to. Výborně. Budete si ještě něco přát? Děkuji. Doufám, že si to rozmyslíte. Nějakej novejho? Zábava než tady s tím spáčem. Prožili můj. Tato hospoda byla pokřtěná jménem ukřaplého korbelu. Dal bych si pivo. Máme pivo jako křen. Stojí 3 měděné. Bohužel je to příliš drahé. No, snad příště. Dal bych si pivo. Máme pivo jako křen. Stojí 3 měděné. Tady jsou. 1, 2, 3. Díky, hned to bude. A ti chutná.
Co chceš? Nevidíš, že pracuju? Co tady vlastně děláš? Co pak nevidíš, že spravuju zeď domu? Pracuj dál, nebudu tě déle obtěžovat. Hlavně už jdi. Co si přeješ? Chtěl bych koupit helmu. Mám 3 druhy helem. Nejjednodušší a také nejlevnější železnou čapku či vojenskou helmu nebo vynikající helmici pro pravé vojevůdce. Ukaž mi železnou čapku. Tato helma je pouze obyčejná železná čapka a proto také zcela levná. Stojí 1 stříbrňák. Vezmu si. Je mi líto, ale nemáš dostatek peněz. Jenom se zde porozhlédnu. Dobře, ale na nic nesahej.